Berete si jeho život na zodpovědnost. Odpoledne už může být pozdě. Za chvíli budeme lítat na měsíc, ale dostat člověka z Ostravy do Prahy, to je problém. To letadlo, to jste kvůli němu? Ale uklidněte se. Potřebuje si nejdříve spravit ledviny. A na to je takový speciální přístroj, jenže ten máme jenom v Praze. A bude tam včas? Jak ho tam dostat musíme. Sestro, za jak dlouho jste byli posledně sanitkou v Praze? Asi za 6,5 hodiny. Vojto. Vy ti přece nesmáš svatbu. Vojto, prosím tě. Jenda je v nemocnici. Musí rychle do Prahy nebo umře. Jo, Jenda. Poletí.